Zdravíčko, tak jsem zase zpátky v Endu, vybaven dalším materiálem, jídlem a vším, co snad budu potřebovat. A teďka už snad konečně alespoň první patro pastí na Endermeny. Uvidíme, jak to půjde. Vymyslel jsem, že ho postavím vlastně na výšku celé to v jednom čánku. To znamená, musí se to vejít do 16x16 čtverce. Tím pádem, když po okrajích vezmu, tak myslím, že to vychází asi na 14 pístů v řadě. Ale musím si nejdřív teda zaměřit, kde tu ten čánk začíná a končí a vzít si nějaké half bloky a začít to tu vyskládávat. Donesl jsem si ender chestu. Ne. Tak a v ní mám další ještě materiál. Mám tady to psí víno, se to teda jmenuje česky nakonec. Kvůli kterému jsem minule musel odejít. Potřeboval bych teďka half bloky. A vyměřit si, kde začíná čank. Tady končí. Tak, takže tohle jsou hranice mého čanku, ve kterém postavím továrnu. Takže tento čtverec je vybraný čank, kde bude stát továrna na Endermeny. Teď si musím tu výšku zapamatovat, vylézt nahoru a podívat se na souřadnice, jaké výšce musí být ta padací plošina. Tak, takže teď mám pod sebou postavený veliký sloup servisní, po kterém se na to poleze a je do výšky 91 do souřadnic, což je přesně ta výška, kterou tady jsem zjistil, že z ní mají padat. Teď použiju perlu a teleportuju se zpátky dolů a vylezu sem ještě jednou a postavím si sem žebříky. Ze spoda je to bezpečnější podle mě a udělám si tu stejně ještě nějakou ohrádku. Dal dolů. Tohle mi připomíná scénu z, jak se jmenuje, Ježíš, Plastelinový pes a jeho pán od Aardvark Studios, Voli a někdo, jak tam ten pes jede na vláčku dětském, řítí se a chybí před ním koleje a on zuřivě vytahuje z krabičky koleje a staví je před sebe zároveň s tím, jak jede. Tak přesně takhle teď to dělám se žebříkama. Ale ještě ve směru dolů by to bylo ono, že bych musel odvracet katastrofu rychle tím, že bych stíhal dávat
další se tam rozhodl skočit. Tak no, takže mám tady teď tu padací výšku. Tak to nějak bude vypadat prstenec, ve kterém se budou řídit. Já teď jenom narychlo to dorovnám. Jsou tam tihle, když spadnou, tak by měly být na jednu ránu. Ne. Jo, pokud spadnou, ano, dovnitř, tak je zbrzdí právě to víno. Jeho role je, že resetuje výšku pádu při průletu, takže můžu stavět nad to další patra, ze které budou padat endermeni, a díky tomu, že proletí tím místem s... Amina povzdychla, že proletí místem s tím vínem, tak to víno je zpomalí všechny na stejnou, vlastně jakoby začínají od nuly zase z toho místa, kde je to víno, což je ta výška, ze které si ubližují tak, jak potřebuju. Takže můžu stavět nahoru další patra, ze kterých můžou padat, a nevadí, že padají z větší výšky, protože ta výška se jim zresetuje v tom místě, kde je to víno. To je jeho úloha. Budu potřebovat obyčejné písty, nakonec nebude třeba lepivé, nebude třeba dávat na to kostky. Měly by stačit obyčejné písty. Tlačítka jsou tam pod těmi liánami proto, aby zastavili jejich růst. Oni by jinak ty liány rostly dolů, a já potřebuju, aby končili přesně v téhle výšce, kde má začínat ten pád v podstatě se počítat. Takže mám postavenou brzdící systém. Dvě liány nad sebou, dole zastavené tlačítkem, aby nerostly dále. A teď můžu začít umisťovat písty, pomocný kostek a písty. Jestli to chápu, oni budou... Jak to udělám? Ještě jde o to výška 3, takže mám 3 patra, ve kterých můžu umístit písty. Můžu si vybrat, jestli budu dloubat do noh, do trupu nebo do hlavy. A vzhledem k tomu, že napájení těch pístů bude z kostky, která bude napájená tím detekčním vláknem, napájená kostka, já se potřebuji dostat asi nahoru na ty písty, nebo za písty, asi budu muset za písty, po pístech nejde přímo táhnout redstone. Takže za nimi po kostkách, to bude jednodušší, když vlákno bude nahoře a písty pod ním. Takže uděláme písty v druhém patře a nad nimi bude to detekční vlákno. Takhle, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vyšlo. Přesně tak. A teď to bude asi prstenec kolem, bych řekl. A nad písty bude ten snímač. To znamená zde. A odsaď povede potom redstone dolů a tady za písty. Aha, to jsem si měl dát za všasu, za písty kostky, protože ty budou napájet ty písty. A tady bude detektor taky. Je tak. Takže tady přijde jeden detekční ginzik, druhý detekční ginzik,
od nich zapojení. Já si myslím, že takto. Tak, no to tu nemusím dávat, stačí z toho jednoho. A teď je otázka, já tu natáhnu ten drát, jak se pak dostanu dolů. Tady vylezu a skočím dolů, to by mělo fungovat. Co tady s tím? Tady to zakryju něčím, aby se na tom nerodili. Jak to udělám? To udělám potom, no. Hold. Tady si dám pomocnou kostku a ještě jednu. A ještě jednu. A zakryju to těma půlkama, že bych to takhle udělal. Ani by i na těch pístech, to pak zakryju dalšíma půlkama, no, snad jo. Že by to šlo takhle. Uvidím, jestli se nezablokuju sám sebe někde. Tady je to kryté a tady to zakryju half blokama. Tudíž tady se nevejdou do té mezery, která je nad redstoneovým drátem. Tady jsou half bloky, takže tady taky ne. Tady to taky zakryju. Tady nemůžu, protože bych přerušil. Aha. Tady je jeden blok teda, který ještě budu muset z větší výšky zakrýt. Dobře, dobře. No, ale ještě natáhnu teď ten lanko. No, aha, to se bude asi takhle dávat. Můžu tak? Můžu, jo, na tu drátěnou vzdušnou konstrukci se napojovat. Už? Aha, už. Tak. Vylezu, se skočím. A teď by to mělo být nachystané, tam to není, nebo to není asi don. Jo, je to tam celé. Snad tady jsou taky ještě místa, kde se můžou, ale teď by teda, když tu se objeví Enderman, kdekoliv na této ploše, tak bude mít hlavu na detekčním drátu, který způsobí vysunutí pístů. A tam zkusím hodit kostku, jestli to něco udělá. Nedohodím. Aha, dobře, mám dva žebříky, poslední. Tak to zkusím takto. Jo, takže jo. Myslím si, že by to mělo fungovat. Tak a zhora začnou padat časem a já si tady ještě změním tuhle věc. Tuhle věc uděláme. Tady je vlastně půlka. Jo, tak vám by měla stačit jedna rána. Paráda. Asi zruším a udělám to jinak. Tady dám půl bloky na zem. To je výška půl. A ještě výšku dva. To znamená, tohle má teď výšku 2,5, když tady dám kostku, tak to bude mít výšku 2,5. To
ten Enderman tím pádem nevyleze. Takže já si myslím, že bych měl tohle a takto. Případně to udělat taky z půl bloku, ať mi na tom nevznikají. Dobře, uděláme to z půlek. Tak. Tím pádem vznikne, tady já můžu, ale Enderman nemůže, protože on je vyšší než tady ta díra, kterou jsem teď vytvořil. Teď musím právě ty naváděcí prstence udělat tak, aby mě drželi v tom pádu, aby dopadli sem. Normálně bych se dal udělat rukáv celý až nahoru, ale ušetřím tím, že udělám takovýhle prstenec půl bloku jenom v nějakém rozestupu, v takovém, aby v největším možném, aby mi při pádu toho Endermana ho udrželo tady v tom svislém komíně. Tak, teďka by tu někde, jo, tam je ještě jedno jediné místo. Zde. Tak. A teď by neměli tu mít nikde místečko ke zrození. Teď použiju perlu, skočím si tady vedle a celé to zruším. Nebezpečné. A udělám to tak, že to tady nechám klidně, jenom na to zase hodím half bloky. Tak. Tak to. Abych zjistil, v jakých rozestupech mám stavět ty usměrňovací prstence, tak si zkusím postavit v nějaké výšce kousek prstenec tady a uvidím, jestli mi na něj, a teď padají tři hezky, to zhodilo, hezky vzorně. Povede se mi tam teďka vlézt na ten žebřík, to bych se divil. A přitom se mohl použít tu perlu, byl čas. Takže rychle zpět. Tady mám teď novější cestu, přímější. Měla být přímá, ale je jenom přímější. Ale pokud, aha, tam by mi to mohlo zachránit ten okraj. No, uvidíme, o co jsem všechno přišel. Tak, všechno? Asi jo. Tak. Brnění boty nemám. Krumpáč silk tačový i štěstěvý mi zůstal. Maso i mrkev. O luk jsem přišel, ne, luk jsem si asi schoval. Tak snad ani moc žádná hruza. Takže bych si tu udělal pomocnou. V jakých rozestupech? Zkusím rozestup 5. 1, 2, 3, 4, 5 kostek. A aby mi tam nespawnovali se, tak to bude 5 a něco. Jakoby udělám si tady. A tady budu stavět ten prstenec. A abych se k němu dostal, tak si musím ještě udělat dva takhle výstupiště. Tak nějak. No, ale to bych měl radši tady potom. Dobře, dobře, změna. Výstupiště bude samotné tohle. To je logické nakonec. A pokud tady uvidím nějakého Endermana, tak to znamená, že je to příliš daleko od tady toho předchozího. A musím to dát výš.
Zatím padají, jak mají, takže já myslím, že přistavím druhé patro. Zase dalších 12 píčtů, ať vidím, ať jich mám prostě víc v tom vzorku, ať se jich rodí víc. Tady nebude nic a tam budou písty. Čili tady a písty budou až na tomhle. A to znamená, že tady by vznikla výška 3 použitelná. Takže písty budu mít až nad hlavou. Takže tady na ty písty to bude chtít dát zase half bloky. Tady jsem to tak nějak všelijak provizorně snad zabezpečil proti možnosti vzniku endermenů. Nevejdou se tu případně, nebo je to half block. Takže to naproti chybí ještě jakože protiprstenec. Ale zkusím to zatím bez něj. Nemusí být vůbec, to bylo jenom na seskakování. A žebřík tam byl. Ten jsem přišel pravděpodobně. Nerisknu to jedničku a hodit. No. A sakryš, tak znova. Ne, nastupování na žebřík se musí takhle z boku se musí vyřešit jinak. Ještě bych si tam mohl dát, to bych mohl. Já si tam dám na zem kolem toho žebříku. Já mám slizové bloky. Takže ty by mi mohly zabránit, když spadnu, abych si ublížil. Jo, nějaký redstone tu je. Žebříky. Tak co, 3-4 kousci. Jeden, dva. No, už začínají být patřičně hustí. Kostku. Aha, to sice jo, ale to bude o hubu, takže to udělám. Dá se to krumpáčem snad, jo. Já to tady rozkopu až dolů. A sliz dám takto. Rodit by se na něm neměli endermeni, protože tu svítí louče. Další jsem selek. Takhle a tady to taky teda vykopu. Na těch loučích se zpomaluje chůze, chodí se po nich pomalu. Na loučích. Na těch slizech. Vás přibývá, to je hezké a já se jdu dívat, jestli nezůstávají na té usměrňovací plošině. Tak, stačilo pár minutek a napadalo jich slušně a všichni spadli tam, kam měli, do sběrného místa. Nebylo, wow. Nebylo vůbec třeba zatím, nikdo se nedostal mimo, takže možná ty naváděcí prstence ani nebudou třeba. Tak já si je teď sklidím. Aha, už se tady transportnul nějaký. Expu, 12 perel, už je tu další. No tak já jdu asi stavět další řadu zase. To už teď bude asi docela rutina. A než jsem si vyrobil písty, tak se mi zase tady nasypali tito.
se najím a dostavě další patro. Jo, tam budu muset udělat zase přerušovací, protože tam je to výška 3, bohužel. Aha, tady nemůžu pomocný si postavit, tak si ho postavím třeba tady. Ono je v celku jedno v jaké výšce, tak... Jo, tady akorát to bude chtít výš. Nemá. Tady to musíme zakrýt a tady to nemůžu, tady bych přerušil, takže budu muset jít pak výš. Ale to zatím nechám být, protože podle mě příští patro to zas nějak vyřeší. No, nevím. To je souvislý sloupec, takže tady to vyřeší příští patro. Takže mám teď 3 řady pístů. 3x12, 36 plošek, na kterých se můžou rodit. A už to jede, než jsem stačil dojít dolů. Už tu byly 2. Jo. Tyško, maminko. Počkej, já musím jít praštit toho jednoho. Takže jich je tu teď podle ukazatele E-Entities 47, 48, což je množství, které napadalo za 10 minut přesně změřeno. Zdá se, že někteří se teleportovali.
jde další várka. A jdu se podívat na ten druhý stožár, vlastně kolik mám těch pater. Mám pocit, že 3, ale abych vám nekecal, tak se jdu podívat, ať teda je jasné, že za 10 minut ze 3 pater skoro 50 spadne. Je to tak, jedno patro, druhé, třetí, jo. Takže ze 3 pater, každé o 12 pístech, za 10 minut 50. Když budu chtít hustěji, přistavím další patra. Což asi přistavím, ale to už nebudu natáčet. To přistavím. A tady tenhle stojí, takže to znamená, že ten prstenec naváděcí přece jenom bude třeba, protože někdy spadnou mimo. Každopádně jako XP farma a perlová farma, dobré, přistavím. A natočím ještě pak video v kreativu, aby se dalo kolem toho létat a prohlížet to s pořádným vysvětlením, jak to přesně je postaveno a jak to funguje. Takže to by bylo dneska vše. Mějte se.